Českou státní hymnou začaly školní rok v Rožnovské základní škole na Koryčanských pasekách. Pak si i tyto děti v prvních třídách poslechly hlas ředitelky Radmily Máchové, která všechny přivítala ve školním rozhlasu. Ale dnes uvidíte někteří poprvé svou paní třídní učitelku a nové kamarády. A zítra ráno se opět s úsměvem na naší školičku budete těšit. Žáci školy s rodičemi se ale dlouho ve třídách nezdrželi. Přesunuli se na zahradu, kde je čekalo překvapení. Třídní učitelky vypouštěly do vzduchu holuby a s každým z nich vyslovili i své přání na celý školní rok. Hlavně, aby se vám ve škole dařilo. Takže počítáme. 3, 2, 1, teď! Jo! Základní škola pod Skalkou připravila pro své prvňáčky šerpy a pasování mečem. O přivítání školáků se postarali starší žáci školy. A pasování tentokrát od starosty města neunikla ani nová posila učitelského kolektivu. Jaký byl váš první školní den? Tak můj první školní den byl zajímavý, protože mě učila paní učitelka Zorka Holišová. Takže aniž by jsem to věděl, tak jsem si připadal, jako kdyby šel k tetě, nebo i když se mnou neměla nic společného, tak jsem si připadal, jako kdyby šel k tetě. Pod Skalkou letos otevírají dvě první třídy a chystají i nové výukové metody. V letošním roce přivítáme 39 prvňáčků, těší se na ně paní učitelky Knápková a Vojkůvková. Z toho jedna paní učitelka Knápková připravila metodu profesora Hejného v matematice a metodu splývavého čtení v českém jazyce. Učitelé i žáci se pustili do práce a nejbližší volno je čeká až o podzimních prázdninách ve čtvrtek 28. a pátek 29. října.